kamarádem automechanikem Karlem Kédlem jsme už po několik měsíců uvažovali o tom, že bychom si udělali pěkný společný okruh na kolech. Když tedy jednou nadešla sobota s krásným počasím babího léta a současně Karel i já jsme měli volno, mohli jsme náš nápad realizovat. Karel bydlí od našeho domu asi 3 kilometry. Za pár minut jsem tedy dojel do Malého Přítočna k jeho domu, kde Karel už byl nachystaný k odjezdu. Naše cesta vedla přes Unohošť dále na západ. Za křižovatkou zvanou Amerika jsme se vnořili do křivoklátských lesů. I když jsme stále ještě nemohli ze silnice uhnout na nějakou lesní cestu nebo cyklostezku, výhoda byla v tom, že zde byl podstatně slabší provoz. Takže jak se tomu Karlovi vlastně jede? Výborně. Už mám pobrejlík, ale dobrý. Jsme dneska na cestě s Karlem Kédlem. Jsme si udělali první společný výlet na kolech a máme v plánu 100 km, takže jsme vyjeli z Kladna přes Čeperku, přes Unohošť a teďka jsme asi na 15. nebo 16. kilometru. Míříme do Nižbora, potom možná se zastavíme v Račicích, to ještě nevíme, ale určitě se zastavíme na Křivoklátě a pak takový ten můj okruh z Křivoklátu na Louštín, po té cyklostezce do Nového Strašecí a pak po silnici zpátky. Takže je to dneska docela dobrý. No. Karel má teprve 9 km nebo 9 stupňů Celsia, nebo já nevím, jestli nějaký podchlazený z toho. 9 km, musím přidat na chvíli počítači. takže si tam bude namačkávat nějaký kilometry navíc, aby to obelstil, ale my poctiví to máme těch 16 prostě v nohách našlapaných. Líbí třeba to, takhle ty klády, kdybych teďko přejel. Taky přejeď. No, to, až mě nespadla zpátek. Tak jedem. Vzhůru. Když jsme po několika kilometrovém příjemném sjezdu dorazili do Nižbora a Karel uviděl zdejší cyklokrosový okruh, vzplála v něm okamžitě touha zavzpomínat na svá mladá léta. Zařadil nejvyšší rychlost, dal tam těžký převod a jako mladý Janek kroužil po cyklokrosovém okruhu. Protože se učí s letadlem létat akrobaci, dá se říci, že má k různému poskakování a kotrmelcům pravděpodobně kladný vztah. I tady na cyklokrosovém okruhu nakonec celý závod vyhrál. Neměl tu žádné faninky, obdivovatelky a roztleskávačky a musel si vystačit pouze se mnou. Není to sice plnohodnotná náhrada, ale Karla jsem obdivoval dostatečně velmi. No ale skončily radovánky a čekal nás opravdu náročný výjezd Nižborského kopce. Byl jsem první. Jsi vítězem teda. Ano, byl jsem první. Jaký to bylo? Nikdo jiný se neodvážil. Pomalé jsem si rozbil hubu, ale jinak dobrý. Tak jsme s Karlosem teď vyšlápli celý Nižborský kopec. To teda jako Karel byl pro mě taková inspirace, abych to jinak celý nevyšlapal, ale Karel, který normálně na kole moc nejezdí, tak tady předved jako sportovní výkon, takže já v závěsu za ním. No tak vyjeli jsme to dobrý, no, akorát nás tady předjel nějaký strejc a strašně nás tím naštval. Mám oči zalitý solí, ale pokračujeme. Po příjezdu do Račic mi Karel spravil chrastící řetěz na přesmykači. Výhoda mít sebou automechanika. Už vidím, že nestíháme. Zrovna když už je to zarostlý. Karel navrhl, abychom se podívali na startoviště, kde jsme létali s padákovými kluzáky. Teď jsme s Karlem na startovišti v Račicích, aby jsme nostalgicky zavzpomínali na místo, kde jsme jednak udělali velkou brigádu, že jsme tady připravovali startoviště a jednak jsme tady i lítali na padácích. Jo, ale kde pak jsou ty doby? Už na padácích dávno nelítáme, ale bylo to tady moc hezký. Takže teď přijeli jsme se uronit slzu, no a pojedeme zase dál. Když jsme odjeli z Račic, čekalo nás nevlídné asi 3kilometrové stoupání, ale odměnou nám za to byl potom parádní sjezd přes roztoky dolů do Křivoklátu.
V Křivoklátě jsme se s chutí zastavili v hotelu Sýkora, abychom doplnili palivo. Karel si dal nějakou pečení s knedlíkem a já svoji obligátní svíčkovou, na kterou jsem schopen ujet ještě dalších 100 kilometrů. Když jsme si dostatečně odpočinuli, vyrazili jsme dál po cyklostezce ve směru na Rakovník. Tato část naší cesty patřila k nejkrásnějším úsekům z celé trasy. Jízda křivolakým údolím Rakovnického potoka obklopeného stráněmi s barvícími se lesy byla docela romantická. Výrazně horší byl potom průjezd Lužinou u Rakovníka, kde mají dlážděnou silnici, takže to nepřipomínalo jízdu na kole, ale spíš práci se zbíječkou. Za Lužnou se potom šlape do táhlého, ale nepříliš strmého kopce po lesní asfaltce na svazích hřebené hory Louštín. Celé táhlé stoupání po svazích Louštína je dlouhé asi 3 kilometry. Následuje jako přímka rovná lesní cesta s téměř nulovým převýšením, která cyklistu dovede až do vesnice Ruda u Nového Stražecí. Tady jsme už bohužel museli opustit lesní cesty a cyklostezky a pokračovali jsme po normální silnici až do Kladna. A tamhle bez šlápnutí 55 z toho Strašecí. V Tuchlovicích přišel Karel s nápadem, že bychom se měli vyhnout silnému provozu po staré karlovarské silnici a vzít to trochu oklikou. Odbočili jsme proto na vesnici Srby, která leží na břehu rybníka Záplavy a odkud vedou cyklostezky přes místní lesy až do cíle naší cesty. Uskutečnili jsme ještě poslední asi půlhodinovou zastávku v restauraci v Srbech, kde jsme si dopřáli krátké občerstvení. Karel znal lesní stezky vedoucí kolem celého Kladna, tak nás oba vedl příjemnou lesní jízdou. Ze Srb jsme pak vlastně už celý zbytek cesty jeli podél železniční trati Chomutov-Praha. Projeli jsme kolem nádraží Kamenné Žerovice, minuli jsme Bílá Vrška a pokračovali dál směrem na Lapák a Kožovu horu. Tady jsme trochu bojovali s protivětrem, ale nebylo to nic hrozného. Z Kožovky jsme zamířili do města, objeli hlavní kladenské nádraží a napojili se na sídlišní cyklostezku, která nás dovedla do cíle. Urazili jsme rovných 100 kilometrů, dali si příjemně do těla a byli na výsost spokojeni.